Rosy? Ahoj. To jsem já. Zrovna jsem nasedla do letadla a mám hrozný pocit. Přesně takhle jsem nechtěla, aby to s náma dopadlo. Prostě jsem nečekala, že tě uvidím. Najednou se tam objevíš a říkáš takové věci. A teď tady sedím a přemýšlím o tom, co jsem ti měla říct a neřekla. Vždyť jsem ti ani nestihla říct, že tě taky miluju. Protože je to fakt pravda. Miluju tě. Miluju tě. Já tě miluju. Co plknu? Vždyť tě miluju. Bože, chci s tebou mluvit. Musím vystoupit. Ježišmarja. Promiňte. Slečno, prosím, sedněte si. Ne, opravdu se moc omlouvám, ale musím vystoupit. Musím někomu říct, že ho miluju. Teď už nemůžete. Hned jí pušť ven! Bohužel si budete muset sednout. Ale prosím vás, vy to nechápete. Zkusím pochopit! Copak nemůžete nějak zařídit, abych mohla vystoupit? Ne, ne! Kriste, pane, tak vystoupila, vystoupila! Ano, vystoupila. Ty jsi vystoupila. Já tě opravdu miluju. Já tebe taky a už tě nikam nikdy nepustím. Správně, protože já chci být tady a už žádný hlouposti, nechci to zas pokazit. To já taky nechci, vždyť už jsme přece rozumný. Jasně, jen ty a já, jinak nic. Jinak nic, leda kdyby jsme se rozešli. Ty fóry si teď odpust.